Strana 7, cvičení 4. Přečtu si zadání. Podle zápisu rozhodněte, které dvojice úseček mají stejnou délku. Já tady vidím šest úseček různě zapsaných a mám vyhledávat, které mají stejnou délku. Jak to budu dělat? Tak, já to vemu od té první. Délka úsečky KL rovná se 102 mm. Co kdybych to napsal, převedl na jiné jednotky? Tak to můžu Změnit na 10 cm, převést na 10 cm 2 mm, ale něco takového tady nevidím. Ale ještě to můžu převést na 1 decimetr 2 mm, 2 mm, a to tady už vidím. Takže délka úsečky KL rovná se délce úsečky ST. Takže to mám tyhle dvě. Tak, no, zkusím s podobným způsobem pokračovat dál. Délka úsečky UV rovná se 63 mm, což je 6 cm, 3 mm a já už to vidím hnedka vedle. Tady, takže délka úsečky UV rovná se délce úsečky MN. Tak to už mám další dvě a tady 1 decimetr 2 cm. To je, když bych to převedl na centimetry. 10, 10 plus 12 cm. No a to teda se mě s mě s, ničím nehodí. Tadyhle, abych si nespletl jednotky, tak to ne, To se mně sem nehodí a xy 6 decimetrů, 3 mm, tak pozor, 6 decimetrů. Jeden decimetr má 10 cm, to je 60 cm, 3 mm, a něco takového tady také není. To je vlastně 603 mm. Mm, mm. Tak to se mi nikam nehodí. To se mi nikam nehodí. Tak jenom tyhle ty dvojice. Tak řešení, jo. Mám to dobře. Tak fajn, já jsem byl schopen najít úsečky, které byly zapsané různými de, uh, jednotkami délky a najít ty, které vyjadřují stejnou délku. Paráda.